Ekokom uvádí v českém znění Zdeněk Hruška a Stanislava Jachnická v americkém filmu Čistá čtvrť. Obvykle nebejvám sentimentální, ale když se objevila ve dveřích, něco se ve mně pohnulo. Dokázal jsem si živě představit zástup chlapů, kterým zlomila srdce. A z její pěkný tvářičky se strhnejma rysama i ty, který zlomili srdce jí. Já jsem neřekl dále. To je v pořádku, protože já jsem neklepala. Určitě víte, kdo jsem. To se vsaď, že vím, kdo jsi. Musel bych být v atomovém krytu, abych neznal tu její tvář. O její malý sestřičce dvojčeti teď mluví celý město. Prožívá svých 5 minut slávy v tomhle městě snů. Lily ho nezabila. V té uličce byla náhodou. Musíte dokázat, že je nevinná. Chtěla, abych její sestru zachránil od oprátky. Policajtům nevěřila, což jsem jí neměl za zlý. Něco mi na tom od začátku nesedělo, ale pro prachy jsem vždycky ochotnej ze svých 6 smyslů výrazně slevit. Ještě ten večer jsem zajel za Billem, který mi odposledně dlužil službičku za ten kšeft s likérem. Nebyl z toho dvakrát nadšenej, ale policejní složku Lily Adamsový jsem z něj nakonec dostal. Měli svědka, nějaký Browning jí viděl vycházet z té uličky chvíli potom, co zazněl výstřel. Hájila se tím, že šla jen vynést starý noviny do nejbližšího kontejneru na papír. Odpadky. Celý tohle město je jeden velký odpadek. Rozhodl jsem se projít její výpověď krok za krokem. Od jejího bytu to bylo ke kontejnerům na místě činu dobrých 600 metrů. Město by jí mělo děkovat a ne jí pranířovat. Můj 6. smysl se mě pořád zuby nehty držel. Snažil jsem se toho hajzla podmáznout, ale nepomáhalo to. A pak, když jsem to nejmín čekal, dostal jsem od něj jednu dobře mířenou přímo na solar. Za to, že jsem ho tak dlouho ignoroval. Asi jsem si to zasloužil. Zjistil jste něco? Samozřejmě. Ale líbit se vám to asi nebude. Na to, co děláte ve svém volném čase, zvědavá nejsem. Z těch fotek je jasné, že vaše sestra lhala. Po cestě měla minimálně 5 kontejnerů na tříděný odpad. Všechny byly blíž než ty na místě činu. Vypadá to, že jsem vás podcenila. Pane Marlone. Nejste první ani poslední. To se občas stává. Lily do toho hajzla byla zamilovaná. Jenom se kvůli němu trápila. Nemohla jsem se na to už dívat. Lily tam byla se mnou, ale spoušť jsem zamáčkla já. To je policie. Všechno už to vědí. Všichni chlapi jste stejní. Nedělejte to. Takhle to skončit nemusí. To je váš velký omyl. Musí to skončit právě takhle. Udělala jsem to jen kvůli ní. Nakonec ji usvědčili vlastní lži.
Tak dlouho si něco namlouvala, až tomu sama uvěřila. Tohle město už se ale nemá na co vymlouvat.